We make the streams louder. Servus lidi, zdraví vás Charlie z kanálu PEMS a dneska to bude prank. By the way, tyhle sociální sítě odebídej. A jelikož je takové nádherné počasí dneska, ironie, tak jsem se rozhodl, že vyprankuju moji mamku. Dojdu domů, řeknu, že mi psali ze školy, že mi napsali, že jsem propadl a že mě vůbec nepustil tento rok k maturitě. Že budu muset opakovat ročník, což znamená další peníze navíc, protože jsem na soukromé škole. Jsem zvědavý, jak moje mamka zareaguje, protože bych řekl, že na toto téma, co se znamená škola a peníze, je docela choulostivá a ani se jí nedivím, protože nejsem zrovna pilný žák. No, jdem na to. Co to za polívku jako? To je ta moje, jak já dělám, s tou mrkvičkou. To byl spolu chutnej, ne, pane bože. No, jaký den brodec, jako mě otevřela zub a začala mě čistit kanálky a já jsem se, že se počůrám ty vole normální bolesti. To opíchala celá zase a zase to mám celá to. Víš. Máme psali mi ze školy ty vole. Co? Že prý jsem propadnul ty vole. Že prý mě nepustil ten druh vůbec. Chceš mi nakládat víc a víc. Kdyby jsi propadal, tak tě nepustil ani prakticky, ne? Právě, že pustil. To vůbec neovlivňuje právě, že ročník. Praktické zůstanou ty vole, ale jediné prostě asi tento rok maturovat nebudu, no. Vůbec. Mm-hmm. Najdi si tu brigádu. Neschopný. Cože? Jsi neschopný. Proč jako neschopný? Všechno zposrám, co mám na to říct jako. Jak je to možné, že v pátek ti řeknou z jednoho předmětu a v pondělí ti řeknou... Nám je to psal učitel. To mi zaplatíš ten další ročník? Nezaplatím. Říkám, najdi si brigádu a viděli jsme ten ročník. Jako prostě já to kámo fakt nemám. Uvaž máme ze zákona, my máš živit do té doby jako studie. Však já ti neříkám, že ti nebudu živit. Ale nebudu ti tady platit tvoje sračky jako. Jaké sračky? No toto jsou sračky, co jsi to posral. Neposral jsem to, já to nemůžu. Já přece nebudu platit ročník navíc, protože ty jsi neschopný jako přece. Jak neschopný? Tak kdybys byl schopný, tak maturuješ, ne? Co ti mám na to jinam říct, co po mě chceš, jako? No nevím. Já jsem ti to říkala, ty jsi myslíš, že si najdeš brigádu, když jsi vymyslel tuto školu. No však já. Tak jsi jako normální, jako? Kvůli tobě, ne? Mhm. Ne. A říkám ti... Myslím, že chci dělat znovu ročník, ale jako... A já to kámo nemůžu, přece. To je tvoje prostě věc, toto. Ty jsi mi řekl, že se nemám starat. Že nemám stresovat, tak já jsem přestala, vidíš to? Mě to taky nebaví. Já na to asi sedm, ne? Co na to by sedm? Co ti jako ani trošku nesede? A co mám jako dělat? Mám jaký do blázince, nebo co chceš pomoct? Jo? Jak jsi to myslela, ale to nepoužitelné, milé děti. Jo, děkuji. To je nepoužitelné, tady ten bordel prostě neexistuje, bys někam dal. Prosím, víš mi. Viděla jsi to, že? Neviděla jsem to. Máš tě ráda, mami? Ne. Proč ne? Tak tě mám ráda, zabil. Co vám video líbilo, neváhejte dát like, koment a odběr. Pro více videí s mamkou, abych ho vyprankoval, tak to sdílej. Kde mami? Ne. Tak, servus.